My jsme se teď zabývali hodnotami goniometrických funkcí. A myslím si, že vlastně můžeme v klidu přejít na to, jak se pracuje s těmi nejjednoduššími typy goniometrických rovnic. Takže teď na úvod si dáme pár úplně základních příkladů. Máme zadání sinus x rovná se jedné polovině. Určit to x nesmí být pro žádného z vás problém. Takže jestliže sinus x je jedna polovina, víme, že hledáme řešení buď to v prvním nebo ve druhém kvadrantu. Takže máme v prvním kvadrantu řešení pi lomeno 6 a ve druhém kvadrantu máme řešení 5 pi lomeno 6. Ale já se do toho kvadrantu na té jednotkové kružnici, na tu šestinu pi, takhle máme pi lomeno 6, můžu dostat nejenom, pokud se posunu jenom o tenhle ten kousek, ale taky bych tam klidně mohla přijít, pokud bych jela celý kruh, plný úhel, a k tomu ještě ta pí šestina. A takhle kolem dokola bych tam mohla jezdit, kolikrát chci. Pokud se vždycky zastavím v tomhle bodě, tak to znamená, že to řešení stále bude pí šestin. Takže nám nestačí už jenom řešení pro jeden ten plný úhel, pro interval od 0 do 2 pí, ale musíme pracovat i s těma otáčkama, říká se jim perioda. To znamená, já se dostanu na pí šestin vždycky, když objedu ještě 2 pí. Už jsme s tím pracovali. 2k pí, k krát jedu 2 pí, to k je z množiny celých čísel, protože já mohu jet jak v kladném smyslu, tak v záporném smyslu kolem dokola. A to též platí pro ten úhel 5 pí šestin. Takže správné řešení této rovnice pak je v této podobě, včetně toho násobku 2 pí. A teď zůstaneme, ten příklad se nám vlastně příliš nezmění, ale místo sinus x rovná se 1 polovina, tam budeme mít sinus 2x, že se rovná jedné polovině. Tak co s tím příkladem teďko? Není to nic složitýho. Představte si, že byste si udělali substituci. 2x se rovná nějakému úhlu alfa. Pak tady tedy dostáváme, že sinus alfa je jedna polovina. To je příklad, který už tadyhle máme vyřešený. Takže první úhel by byl pi lomeno 6 plus 2k pi. A druhým řešením by byl úhel 5 pi lomeno 6 plus 2k pi. Ale jestliže používáme substituci, tak se musíme vracet k té původní proměnné. To znamená, alfa představuje 2x. 2x se rovná pi lomeno 6 plus 2k pi. A abych dostala 1x, tak celou rovnici vydělíme dvěma. X je tedy pi lomeno 12 plus, a nezapomeňte, jestliže dělíme dvěma, tak dělíme celou stranu rovnice. A 2k pi děleno dvěma jenom k krát pi. Máme jedno řešení. A pro těch 5 pi šestin, to znamená, že 2x se rovná 5 pi lomeno 6 plus 2k pi. A tudíž zase vydělíme dvěma. A x se rovná 5 pi lomeno 12 plus k krát pi. Takže jediné, čím se nám vlastně budou tyhle jednoduché goniometrické rovnice lišit od toho, co jsme doteď dělali, je to, že tam budeme pracovat s periodou a může se nám stát, že nebudeme mít rovnou zadaný, že nám nevyjde rovnou ten úhel a vyjde nám nějaký úhel, ze kterého se ty projekty neznáme x.
budeme muset dostat. Zkusíme jiný příklad. To nejde posunout, už to jde. Tak. Druhý příklad. Dvakrát kosinus úhlu, který je zapsán jako x minus pi šestin, rovná se odmocnění ze dvou. Tak zase, aby se nám s tím dobře pracovalo, tak provedeme substituci, že ta závorka x minus pi šestin bude úhel alfa. Pak tedy máme dvakrát kosinus alfy se rovná odmocnění ze dvou. Samotný kosinus úhlu alfa je tedy odmocněna ze dvou lomeno dvěma. Kosinus toho úhlu nám vyšel kladný. Kladný kosinus máme v prvním a ve čtvrtém kvadrantu. Takže v tom prvním kvadrantu máme jedno řešení, kde ten úhel alfa je pi lomeno čtyřmi a zase točíme kolem dokola, takže s tou periodou 2π, dvakrát k krát pi, 2kπ. A ten druhý úhel je 7π lomeno čtyřmi a zase s periodou 2pi plus 2kπ. Ale náš úhel alfa není ten původní úhel. My hledáme x, takže se vrátíme v té substituci. Alfa je x minus pi šestin a rovná se to pi lomeno čtyřmi plus 2kπ. Tak osamostatníme si x na levé straně. X se rovná pi lomeno čtyřma plus pi šestin plus 2kπ. A při tom sčítání, prosím vás, tu periodu necháváme stranou. Sčítáme si jen ty vlastní úhly. Takže ten úhel, společný jmenovatel jsou dvanáctiny, 3pi plus 2pi plus 2kπ. A máme tedy první řešení, x1. A to napíšu tady, hele. X1 se rovná 5pi lomeno 12 plus 2kπ. Totéž spočítáme pro ten druhý úhel, pro tu alfu 2. Takže alfa je x minus pi šestin a to se rovná 7pi čtvrt plus 2kπ plus perioda. Samotné x dostanu tak, že pi šestin přičtu 7pi čtvrt plus pi šestin plus 2kπ. X je tedy, opět to budou dvanáctiny. Dvanáct, jedno, čtyř, dva, třikrát, sedm, 21 pi plus 2pi, což je plus 2kπ. Takže druhým řešením je úhel 23 dvanáctin pi plus 2kπ. Všimněte si, že jsem s tou periodou pracovala hned od začátku. Že to není, že bych ji připsala až na závěr. Jo. Protože ta perioda se při těch úpravách někdy může změnit, pokud budete dělit nebo násobit celou rovnici něčím. Takže hned na začátku je třeba, aby to tam bylo napsané a aby se s tím stále pracovalo.
Tak to byly příklady na sinus a kosinus. Tak dáme dohromady ještě nějaký tangens a kotangens. Tangens úhlu x plus pi lomeno 12 se rovná minus odmocněna ze 3. Zase x plus pi 12 je úhel alfa. Opět je tam provedená ta substituce. Tedy tangens úhlu alfa je minus odmocněna ze 3. Ve kterých kvadrantech teď hledáme ten úhel? No, hledáme ho tam, kde je tangent záporný, což je druhý a čtvrtý kvadrant. Takže máme jedno řešení v tom druhém kvadrantu a jedno řešení v tom čtvrtém. V prvním kvadrantu, ve druhém kvadrantu máme 2 pi třetin plus kolem dokola 2k pi. A v tom čtvrtém kvadrantu máme druhé řešení, což je 5 pi třetin plus 2k pi. Když si to prohlídnete, tak zjistíte, že já mohu tahle dvě řešení spojit jenom do jednoho a usnadnit si tím práci. Protože mezi 2/3 pí a 5/3 pí je rozdíl přesně 1 pí. Takže já z těch dvou řešení můžu udělat jenom jedno ve tvaru 2 pí třetin plus k krát pí. 2 pí třetin plus k krát pí. Tím, že je to od sebe přesně o 180 stupňů, tyhle ty dva úhly, tak to můžu spojit. On tangens má totiž periodu jenom 180 stupňů, jenom jedno pi. Tak, úhel alfa je x plus pi 12, to se tedy rovná 2 pi třetin plus k krát pi. Takže x se rovná 2 pi lomeno 3 minus pi lomeno 12 plus, nezapomínáme stále na tu periodu, k krát pi, to znamená, že x rovná třetiny 12 společný jmenovatel, 12 děleno 3, 4 krát 2, 8 pi minus 1 pi plus zase perioda k krát pi. X je 7 pi lomeno 12 plus k krát pi. Žádné řešení se tím nestratilo. V tomhle případě bych to točila vždycky o plný úhel. Tady to točím jenom o půl, o 180 stupňů. A poslední příklad. Kotangens úhlu 2x minus pi lomeno 5 se rovná 1. Zase provedeme substituci, kde celá ta závorka 2x minus pi lomeno 5 je nějaký úhel alfa, takže pracujete s rovnicí, kdy kotangens úhlu alfa se rovná 1. Kotangens je kladný v prvním a třetím kvadrantu. Jestliže máme hodnotu kotangenty rovnu 1, tak pracujeme se čtvrtinami pi, takže úhel alfa je pi lomeno 4 plus 2k pi. A to druhé řešení je
5π lomeno 4 plus 2kπ. A já jsem ani to druhé řešení psát nemusela, protože by stačilo, abych si to zase spojila a mám tedy úhel alfa se rovná π lomeno 4 plus k krát π. Protože zase tohleto je vždycky o plný úhel, ale když se budu posunovat jenom o jedno π, tak se dostanu spíš čtvrtě na 5π čtvrt, pak bych se dostala zase zpátky na tenhle ten protočený úhel a tak dál. Úhel alfa, vrátíme se sem zpátky. Úhel alfa je ta závorka. 2x minus π lomeno 5 se rovná π čtvrt plus k krát π. To znamená 2x se rovná čtvrtina π plus π lomeno 5 plus k krát π. Takže máme, že 2x se rovná společný jmenovatel 20. 20 děleno 4 má 5π plus 4π plus zase ta perioda k krát π. A abych se dostala na 1x, tak budu celou rovnici dělit dvěma. Takže x se rovná 5 plus 4, 9π, ale už ne děleno 20, ale lomeno ještě dvěma, takže lomeno 40, plus k krát π půl. A tady je právě vidět, proč se nesmí zapomenout hned od začátku pracovat s tou periodou a nejí tam připsat až na konec. Kdyby jsme ji tady neměli, tak pak nezjistím, že se mi to začne měnit už po pí půl, ty další řešení, že mi začnou nabíhat už po pí půl. Takže hlídat, hlídat, hlídat. Ale není to tak těžký, nemusíte se toho bát.